Krásný dobrý ráno, párci, vítá vás pousatý Danča. Dneska to bude takový speciálnější video, protože jestli si vzpomínáte, že jsem říkal, že bych jako eventuálně dal na Passata folii, tak se k tomu dostáváme, protože jsem byl u kluků v BB Company v Teplicích a oni mi řekli, jakoby, co je možný, co není možný, jelikož mě vzali i docela rychle, nebo mi řekli, že by to šlo eventuálně udělat i rychle. Volíme nějaký jako takový varianty, jako který se mně líbí, který mi třeba poradili. Dostali jsme se k tomu, já teda teďko dělám svůj jako návrh, jo. Oni ještě mi neposlali žádný návrh, k tomu se dostaneme někdy příští týden, teďko je teda 28. dubna, myslím si, že to auto by mohlo být jako hotový třeba za 3 týdny, jo. Což by bylo super, i s lakováním, protože musíme nalakovat tady dveře. Odstrojit je, nechat je nalakovat, to mi bude dělat kamarád, včetně předního nárazníku, druhých dveří, ještě nějaký drobnosti jako lišty a tak. Takže to, potom ještě nahodit ty přední pozičky a takovýhle věci, takže to nebude úplně jednoduchý. Volím takový design, aby to prostě bylo účelový a zároveň to zakamuflovalo prostě nějaký jako nerovnosti a co jsou vlastně vady na laku, že tam jsou škrábance, protože tam ještě teď nějaký přibyly, nevím, proč to ty lidi mají zapotřebí dělat, takže to bych rád prostě jakoby nějakým způsobem zakryl, aby to auto vypadalo jako hezky. A někomu se to může líbit, někomu ne. Další lidi řeknou, že je to signature thing, prostě Jun Olsen, takže možná teďko už vám to napověděl, o co půjde. Bude to vypadat asi takhle. Ale tady se to ještě dodělá a je hrozný problém vlastně vymyslet ty fleky, jo. Protože když to uděláte třeba tady, se mi to vůbec nelíbí. A tady, třeba tady se mi to docela líbí, jo, jak jsem to vymyslel. Ale je hrozný problém s těma flekama, když je uděláte velký, a nebo naopak malý, tak to nesedí, musí to být něco mezi. A je to hodně jako těžký to tam na to auto naládovat. Takže uvidíme, možná to přenechám klukům, já si udělám jenom takový hrubej jako na návrh. A uvidíme, co oni si s tím jako provedou. Hlavně, aby to šlo províz, vůbec doufám. Takže, ale mělo by jít, není to zase úplně tak těžký, jako si myslím. A rovnou bych se s nima domluvil, jestli to můžu natočit tu aplikaci, protože rád bych vám to ukázal, jak to vzniká. Sám bych to chtěl vidět. Takže to se zkusím ještě s klukám domluvit a rád bych vás o to nevošidil, jako. Po další odmlce máme nalakované dveře, jsou dokonce už i na autě, trošku jsem si máknul, ale vypadá to líp než dobře. Pro nárazník jedu akorát teď, takže potom se můžete ještě rovnou na video přímo s klukama, až se to bude polepovat a budou se hledit detaily a takovýhle věci. Ještě se to nemusí spasovat trošku ty dveře, to říkali kluci, že mi s tím pomůžou, budou hodně hodný, protože já to sám neudělám, takže jedeme do Teplic. Takže já jsem tady u kluků v BB Company v Teplicích. Už jsme teda na polepu. Včera jsme tady byli do nějakých zhruba skoro 4 hodin do rána. Máme hotovou jednu stranu, jakž tak, nebo tady ta je teda hotová. Já vám to ukážu, jak to vypadá. Myslím, že je to hodně dobrý. Vypadá to hezky. Budeme dělat ještě dneska teda nárazník, potom světla se ještě budou zatmavovat a různý se budou dodělat detaily.
a ještě asi zadní víko a nárazník. Druhá strana se teďko dodělává. A myslím si takhle z dálky, když se na to kouknu, tak je to hodně dobrý. Hodně z vás určitě řekne, že je to Jun Olsen, ale myslím si, že tam je plno takových věcí, jako s kterýma on to tam jako nemá, protože on má většinou základní, nebo vždycky má základní jakoby bílou barvu, kdežto tady je to taková zeleno-šedá. A i tomu Passatu to tomu si myslím, že sluší. A ještě bych vám tady ukázal za mnou. Jedno auto, je to CCčko. A má takovou zvláštní folii. Takovou hodně zajímavou barvu. Je to vlastně... Kluci říkali z novýho Arteona barva. Co bylo vlastně na tom předváděcím modelu, co byly fotky a takhle, takže... Myslím, že je to hodně zajímavý a hodně luxusní. Jako barva a jak si vylepšit auto, takže... Hodně super. Jak já tady teda nasadím ještě nárazník, až se uděláš světla. Ty se budou lehce zatmavovat ty přední. Jo. To si dal do hlavy. Jenom trošičku přizvednu. Kluci za sebou mají dost velký kus práce. Jsem z toho opravdu nadšenej. Shodli jsme se, že je to opravdu hezký. A jako ten předek. Ještě teda není hotový nárazník, ale značka je jenom provizorní. Ale ten červený proužek, ten to rozbíjí prostě, jo, to je bomba. Lehce zatmavený přední světla, nohovky. Takový decentní, jako fakt hezký. Druhá strana, už jste viděli. Potom se dodělá střecha, zadní vlastně vrata, nárazník. A sem ještě něco přijde asi. Hodně dobrý, jako hodně dobrá práce. Tak párci, máme tady další den úprav na Passatu. Teďko tady děláme lampy, jelikož dneska jsem s tím jel. A zastavili mě páni policajti, ale byli dobrý, nedostal jsem plastr. Ale řešíme, jelikož jsou červený. A když vám ukážu, když zapnu blinkry. Tak, blikají červeně. A to bejt nesmí, jo? Takže řešíme tady, co s tím vymyslíme. A zkoušíme... Jelikož bych to rád zachoval, to červený sedlo, protože se mi to opravdu líbí. Zkoušíme tady vyříznout vlastně ten blinker a napojit, jenomže u toho Passata je těžký to, že vlastně ta lampa je čirá a je jakoby dvojitá, takže z toho úhlu nějakýho to nejde vidět. Takže si tady vymýšlím jako na kluky docela prekérní úkoly. Není to úplně jednoduchý, viď? Uvidíme, propadne, no. No za zkoušku nic nedáme, si myslím, jinak auto polep je de facto hotovej. Ukážu celý. Světla vepředu zatmavený, to jsem říkal včera, to už bylo hotový. Tady jsme dodělali takový detail, vlastně leštěný, nebo jsou lesklý, ne leštěný, ale lesklý linky na masce, které jsou od originálu chromový. Takže to jsme udělali. Střecha je hotová. A kluci opravdu odvedli hodně hezký kus práce. Nebylo to úplně jednoduchý, si myslím, jako vymýšlel jsem si dobrý věci a těžký hlavně tady třeba jako nějaký ty záhyby a tak. Ale co mě hrozně baví, tak když vám ukážu ten návrh, co jsem vlastně udělal ve Photoshopu, tak kluci to dokázali opravdu přenést na to auto. A když vám to dám takhle, tak můžete vidět, že to opravdu odpovídá. A je opravdu super vidět, co si navrhnete, že to pak ve finální podobě vypadá takhle, je to úplně super, mě se to líbí. Nevím, jak se to bude líbit třeba vám, dejte mi určitě vědět dolů do komentářů, jsem na to zvědavej. Myslím si, že jako se zatím nejeden člověk otočí, takže jako je to tak, no. Zkoušíme tady víc variant na to světlo. Myslím si, že to jsou právě tadyhle ty detaily, který to auto jako dělá jako celek, no, takže třeba jsme říkali, že bez těch nápisů to auto, vlastně bez toho linku na ten Instagram, bez YouTube a tady na webovky, to auto by bylo, taky chybělo by tomu něco. Proto jsou i červený vlastně ty znaky, ta na té mašce vlastně ta linka červená. Teďko tady ladíme to světlo. No. To takový pokus omyl, si myslím.
Takže názor odborníků. Je to lepší. Ej, takhle. Jo? Já bych to nechal takhle. Je to takový decentní. Teďko druhou stranu. To bude taky sranda. A ještě bych jenom zmínil, že jediný pán je Minkin. A kdo neznáte Minkina, tak vám sem hodím fotku. Takže moje auto už je hotový. Je to super práce. A teďko, než vám ukážu celý vlastně výsledek, co tady kluci jako udělali, tak bychom si mohli říct něco o foliích a o tom, kolik třeba času to trvalo, protože to si myslím, že je takový zajímavý, protože je to takový, řekl bych, individuální jako projekt. Možná to tak nazvat, co myslíš? Tak určitě, řešilo se to individuálně, z části to teda bylo podle návrhu, z části improvizace, jako třeba byly ty světla a hlavně, aby jsi byl spokojený. Jo, hele, mně se to líbí jako hodně, jsem s tím spokojený opravdu a je to i účelový polep, jak jsem říkal, že to zakrylo nějaký vady na tom laku a tak, takže proto i se to volilo takhle a jsem hodně spokojený. Jaký jsou třeba možnosti jako těch folií a jaký jsou třeba, když si ukážeme nějaký barvy. Tak zrovna na konkrétním případě to bylo 24 hodin práce, ale i s natáčením a s nějakou právě tu improvizací a řešení nějakých drobných problémů. Jinak auto standardně se dá stihnout za třeba 2 pracovní dny, ale je to prostě dost na knop a my začí si bereme další dobu, protože se všecko odstrojuje a dělá se to tak. To vlastně se dělá tady vzadu, CCčko, to je hodně zajímavá barva, vlastně z Arteona, že jo? Teďko co je nový. A jak můžete vidět, je to celý odstrojený takhle, že opravdu to není jenom tak a chce to trošičku mít v ruce, no. Takže teďko si myslím, můžeme říct něco o těch folích, což je docela zajímavý, teď můžete vidět nějaký vzorník. Já nevím, jestli to bude dobře vidět jako na té kameře, ale jsou to takovýhle barvy. A třeba zajímavý hodně je to, že se to dá vlastně skládat na sebe do toho sendviče, jak jsi říkal. Právě to jsou sendvičový folie, kde je několik vrstev na sobě. Někdy jsou, tady jsou třeba 2, dělají se i 3. A tím se dosahuje toho efektu, že základ pastel a na to se pak dávají lamina různý. Mm-hmm. Takže se dá namíchat jako hodně odstínů a barev, jaký by lidi chtěli. No. Mm-hmm. Ale je to zase jakoby ta dražší varianta, nebo jedna z nejdražších. A určitě si myslím, že by vás zajímalo, jak dlouho to třeba vydrží a třeba druh té folie, jakože že je daleko víc, že jsi říkal těch folií, že to opravdu, že jsou jiný kvality a tak, takže to si myslím, že taky by asi možná stálo něco o tom říct, jenom tak jako. Tak já vždycky říkám, že ty folie jsou jako pneumatiky, dají se koupit levný, dají se koupit i drahý, kvalitní. Jsou airlisový, mabelflíčka, jsou s permanentním lepem, tady je použitý permanentní lep. Babflíčko je asi jednodušší pro začátečníky na práci, no. Hele, a jak dlouho třeba ta folie vydrží? Je to, nebo vlastně to si říkal, že to je... Je to na tom, jak se o tom stará člověk a tak. Jak se člověk stará, protože se jako lesky dají i voskovat. Je to o tom, jaký se zvolí výrobce, na co se to lepí, jak je to auto používané, kde jezdí a jaké podmínky jsou na to auto kladení. Takže určitě záleží na tom, jak se o to staráte, jako o všechno prostě. Není to jenom tak, že jenom jezdíte a pak to může dopadnout, takže prostě to může dopadnout jinak. A ještě určitě jako správný tuneři, znáte karbonový folie z Kauflandu. A oni tady jsou jako takový speciálnější folie, nebo hezčí spíš bych to nazval. To je jakoby co? To je 5D karbon, to je teďko jakoby novinka a nástupce 4D karbonu a 3D karbon. Což je nejblíž pravýmu karbonu, protože pravý karbon je lesklý, není matný jako býval. Takže z Kauflandu jako určitě nebrat. Jít si pro nějakou takovouhle hezkou jako poli, když už. Ale co bych vám ještě chtěl říct, že tady od kluků mám zajímavý samolepky. A ty jsou samozřejmě pro vás. Takže když mě potkáte, nebo si třeba objednáte tričko, tak vám tam přihodím takhle samolepky a to máte jako dárek tady od kluků. Takže
Jako, myslím si, že takhle vám to ještě ukážu jenom na rychlovku. Jen to rychle obejdu takhle. A teďko si tam můžeme švihnout nějaký hezký záběr. Takže máme tu konec videa. Já jsem vám původně chtěl teďko ukázat pasata, jako obejít to a tak, ale to jsem musel udělat, že je docela trapný. Takže jsem si vymyslel extra video na to. A nebudu ho dělat teda sám, takže na to se můžete těšit. Jakože kdo by byl třeba netrpělivý a chtěl by vidět celkově auto, jak to vypadá, tak jsem to jel včera nafotit do Německa. Myslím si, že fotky se povedly, bylo to jak na Facebooku, tak i na mojí nový stránce danhanouš.cz, samozřejmě bez háčku. A v blogu můžete najít fotky, nějaký článek, co jsem sepisoval, nejsem žádný spisovatel, ale tak snad jako dobrý. No a já si myslím, že tady to by bylo pro tohle video všechno. Ještě jednou bych chtěl poděkovat klukům z BB Company z Teplic, protože odvedli neskutečnou práci. A opravdu to udělali podle toho návrhu, co já jsem jim dal, jakoby co já jsem dělal v tom Photoshopu, takže úplně super. Až na pár vlastně fleků se to nezměnilo vůbec od té podoby, co byla v tom Photoshopu, takže to je super. A myslím si, že to auto rozhodně prokouklo. Takže zatím vám ho ukážu jenom takhle. Kdo by chtěl teda, tak může se kouknout na mojí stránce, jak už budete mít link dole. Kdyby měl někdo zájem o nějaký folie a takovýhle věci, tak taky budete mít link dole na kluky. A příště se vrhneme v Pimp My Ride dalším díle do téčka. Už vidíte, že je to v plniči, tady ještě teda ne. Ale lem už máme hotový, všechno tohle, to jsem dneska dodělal. To je takový nezáživný zase, takže to jsem vám neukazoval. A příště už budeme vsazovat to v okno a budeme strojit téčko. Takže já se na vás těším příště, mějte se hezky a ahoj.